ty holky, Honko. Matujete si, jak jsem nedávno šel kolem tady toho úlu a říkal jsem, včeličky ještě spínkaj, pěkně, zahrabaný, zakulacený, ten svým hýzdečku, jo, a sežou na zájmu. A teďkon, za dva, za tři týdny sluníčko vyšlo, zazářilo, a včeličku už vlítly. A vidíte, jak tam přistávají? A jak mají na nožičkách takový žlutý váčky. To jsou tašky, které si naplnili žvýlíkly zakytkama, za těma prvníma kvítkama a nazbírali pil. A díky tomu máme taky ovoce a všechny ty dobrůdky, protože opilovali stromečky a rostlinky. Jak vlítávají. Oni znají cestičku. Tam někde mají ty dobrůdky.